Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Jsme na Krobotově farmě Hovězí, je to základní evropská mapa Hayd Baileron a já mám červen 14. hospodářského roku tady na mapě, takže už tady válčím 14 let. No a v dnešní epizodě se mrkneme hlavně na ty silničáře, kteří mě sem přijeli na mapu. Máme červen, už začali opravovat silnice, takže na to se jenom tak jako podíváme, jak to funguje, jak to je. Takže mám tady silničáře, no a budeme dělat postřik na poli číslo 30. Mělo by to být 30, což je moje největší pole, mám tam... Myslím si, že pšenici nebo čirok, tak teď myslím si, že pšenici, tak teď nevím, hele, mohl bych se podívat samozřejmě, to není nic proti ničemu, jo, takže je tam čirok, takže tady na tom poli číslo 30 budeme dělat postřik, no jinak, hele, všecko se vyvíjí dobře, příští epizodě už bychom mohli normálně sklízet. Takže vyjedeme s kombajnama a já mám stále tu půjčku nějakých 200 tisíc ještě, takže tu pak zaplatím tady z těch balíků, až tady ta siláž jako dokvasí, tak to tam odvezu. Balíku mám dost, ještě mě z toho něco zbyde. Mám už zaslezený i vlastně krmivo pro prasata, takže jakmile budeme mít dostatek těho krmiva, tak dokoupíme samozřejmě další prasata, momentálně jich mám 100. No a tady na levé straně už vidíte ty silničáře, kteří mě přijeli sem na mapu a začali opravovat silnice, takže to je to, na co se dneska určitě mrkneme, podíváme se, jak se to stalo, že mě sem přijeli, no a jak jsem říkal, budeme i stříkat herbicidy. Vyrážíme tady s tím John Deerem na stříkání pole číslo 30 a uděláme si to automaticky, ať se mrkneme na ty naše silničáře, takže pojedeš k poli číslo 30, můžeš vyrazit, kudy má jedeš, krucíš, ty jsi vlastně hodně ostrej teda, on se tam chytl nějaké cesty, jako... OK, dobře, pěkně ty, kámo, to jsi mě dostal, to nevadí. Tak, takže my se mrkneme na to, jak nám tady dělají ti silničáři, nebylo to z nic až tak těžkého, stojí to teda pár peněz, ale zase jsem si říkal, ať je ta mapa trošku jiná, ať se to tady něco mění, jestli jste si všimli, tak mě se tady mění i auta, tady už máme značku, že je tady zužená silnic. A tady už přijíždíme k našemu, nebo k těm silničářům, který to tady mají rozdělaný. Super je, že ten traktor se tomu pěkně vyhne, objede to a úplně na pohodu. Takže tady mám ty značky, které si tady můžu nastavit. Já jsem si tady tak nastavil, jak jsem potřeboval. Jo, úplně bezvadný. Když půjdeme, vlastně sehnal jsem to v obchodě, je to mod, pochopitelně, že je to mod, pojďme tady do, v čem to bylo, tady to bylo různé a tady jsou vlastně, tady si můžete nakoupit ty značky, je jich tady plno, plus jsou tady ty bariéry, přesně tak, jsou tady ty značky, které si můžete ještě koupit, tady si vlastně můžete měnit na značení té značky se světlem, bez světla, super je, že v noci to bliká, v noci, když je tma, tak ty světla blikají, vypadá to fakt jako perfektně, bariéra, hele, já myslím si, že je to zajímavý doplněk do toho, do té hry a takhle si to občas obzvláštní, toto jsou samozřejmě potom jiný módy, to znamená, jsou tady připravení chlapi na to, že to tady budou opravovat, toto by mohl být klidně kompresor, tady mají malý kompresor, nějaký kontejner, jo, tady jsou dveře. Já jsem si říkal, že se dá třeba vejít dovnitř, nedá, no a tady mají potom připravený nějaký materiály, které budou potřebovat. Hele, já si myslím, že to vypadá jakoby super. No a bezvadný právě je, že když ten traktor jede kolem toho, tak se tomu vyhne. Jo, takže on jede, příprava, pozor, bacha, silničáři, škoda, že neháže blinker, pěkně to objede.
No, vrátíš se zpátky, super. Tady vlastně mám z druhé strany další značky. Tady je práce na silnici. A pojďme se na to mrknout. Tady mám zase, pozor, zužená vozovka. Tady práce na silnici a chlapi tady prostě dělají. Jo, já si myslím, že to vypadá moc pěkně. Uvidíme, jak dlouho jim ty práce tady budou trvat. Nicméně my se pojďme pustit do toho postřiku tady na poli číslo 30, protože chce to tady herbicid, je tady ten čirok, jak jsme si říkali. Pojďme se na to podívat, 116% je očekávaná úroda. PHčko máme úplně na max, to znamená vápno perfektní, dusík, hnojení taky perfektní. Já si myslím, že když to teďka přejedeme tím herbicidem, tak nám ten výnos stoupne na těch 120 možných, který tady je možný. Samozřejmě používám to perfektní hospodaření, což, hele, já se v tom jako nedržím úplně špatně, jo, když se na to mrknem, tak mám 69, teď mě to trošku kleslo s ohledem na ty nový pole, který jsem nabral, takže tady na 20, na 13, na 44 to budu muset vytáhnout nahoru, ale to je otázka jedné sezóny, protože na těchto ostatních polech to mám, polích to mám všecko 96, 97, tady toto je ta tráva, tam mě to samozřejmě nejde, tady bych mohl teda zabrat, tady se zdá, že nemám něco, tady na těch dvou, hola, nekecej, první dvě, dusík, hodnota pH, jak to, že mě to tady kleslo. Já tady mám zastaralý informace, takže ty budu muset trošku upgradeovat. Tady toto, já se na to už asi časem vykašlu, anebo jak jsem říkal, možná z toho prostě udělám tu louku, což by bylo úplně nejlepší teda. Jo, takže to je jedna věc, no, myslím si, že já jsem spokojený, hele. Já jsem spokojený, tady se ještě teda vytočím, tak ať to mám narovno. Tak. Zapneme to a jedem. No a tady vlastně stříká jenom tady. Jenom tam, kde je to potřeba. Jo, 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 já jsem si teďka... Což je bezvadný teda jako hlavně na tu spotřebu toho herbicidu. Jo, to je prostě úplně minimální. Myslím si, že jsem to plnil hodně, hodně dávno. Hlavně jsem to naposledy plnil, když jsem zjistil, jak to mám používat, protože já jsem to samozřejmě pochopitelně nějakou dobu používal špatně, tak. No a teď už to používám správně, to znamená, ty trysky stříkají jenom tam, kde je to potřeba, teďka třeba nestříkají skoro vůbec, no a ta spotřeba toho herbicidu je úplně, úplně minimální. Ale toto pole je teda úplně, úplně maximální, takže než já to tady s tímto oběru, tak to bude trvat. No jinak, jak jsem říkal, hele, já musím v příštích pár epizodách budeme sklízet, což bychom se měli dostat. Potřebuju osivo na to, abych mohl dělat mouku, budu potřebovat to krmivo pro ty prasata, takže já mimo to, že teda plody země mám, tož teďka budu používat brambory, sklidím plno té kukuřice, kvůli tomu jsem vlastně hodil tu půjčku, abych sem si mohl koupit ještě jedno pole a na tom zasít tu kukuřici. Pokud se mně podaří splatit ta půjčka a zbydou mě ještě nějaký prašule, tak mám v plánu koupit pole číslo 15, na kterým je momentálně zasazená řepka, takže tu bych sklodil, to je taky jeden z druhů krmiva pro ty prasata, takže to bude další, mám obilí, to mám, toho mám plno, takže bych měl být schopen je dostatečně krmit, no a následně teda počkám, až prodám těch 100 prasat, co mám. Jestli někdo mě psal tenkrát, že by za to mělo být nějakých 2500, takže 100 prasat. Počkej, za to by mělo být 250 000. Počkej. Hele, pojedu tady, jo, já si to tady potřebuju takhle vyjet. Zajímavý je, že mě to tady vlevo neukazuje tu mapu s tím postřikem. Ukáž, jak to tady je, a myslíš si, že už to tady mám? Ne, tady je teda 116 teďka.
Zvláštní. To je zvláštní teda, jakože mě to neukazuje tu mapu. Jo. Že by tam bylo vidět jako, kde jsem to stříkl, kde jsem to nestříkl. No, to se nedá nic dělat, hele. No, takže potom až prodám ty prasata, který tam momentálně mám, tak za ně koupím teda potom už těch kapacita mýho vepřína je 540 prasat. Takže by to mělo být na pohodu a samozřejmě prasata s krávama mě budou dělat dostatek té močůvky, což budu házet do té nádrže, co to mám postavenou, a následně s tou močůvkou teda se budu snažit hnojit všechny tady ty pole v okolí pomocí těch hadic, což je jedna věc. No a když budu produkovat dostatek té mrvy, té močůvky a všeho, tak bych pak mohl asi koupit tu bioplinku, abych ji taky mohl teda nějakým způsobem provozovat. Uvidím, jestli se mě podaří to všecko dostatečně jakoby zásobovat surovinama. To znamená moje pekárny, mlíkárny třeba úplně na pohodu, ty pekárny, tam jsou zvědavé, jestli to všecko půjde nebo ne. Samozřejmě musím být schopen krmit ty prasata u těch kráv, tam to mám vyzkoušený, takže tam žádný problém není. No a do budoucna teďka pár, několik epizod nebo minimálně celý 15. rok se budu snažit vlastně dostatečně připravit, zásobovat právě veškerý ty svý body a následně se teda pustím zase do nějakého dalšího směru. Jedna z věcí, které bych se určitě v budoucnu chtěl věnovat, což by mohl být ten 16. rok a pomaličku už se na to tak nějak začínám chystat, ale hodně, hodně pomalu, tak by mohla být dřevo. Jo, tím bych se určitě chtěl asi taky zkusit zabývat. To znamená těžit to. Nevím přesně, jak to funguje, to budu muset zjistit, protože jsou některé ty parcely tady, na kterých jsou vlastně ty stromy nebo ty lesy. Tak já nevím, jestli to je tak, že když tam ten strom pokácím, jestli tam jako vyroste znova, nebo když je tam pokácím, tak oni už mě tam ty původní stromy, co tam jsou, už mě nevyrostou a já budu muset jako sázet jiný. To vlastně nevím. Takže to budu muset nějakým způsobem zjistit, abych v tom měl jasno. Takže to je jedna věc. Vím, že se tady dají sázet ty topoly, ale nevím, jestli když mám prostě tady třeba tady to pole, jak tady mám, tak vlastně vedle něho je ten rybník a kolem toho rybníka teda roste pár stromů, tak nevím, jestli když je pokácím, tak jestli tam za rok, za dva, já nevím, za jak dlouho by tam ty stromy případně vyrostly, anebo jestli je tam musím nasázet znova. Takže toto mě není v tom hospodaření s těma stromama úplně jasný. Je fakt, že ty stroje zase docela hodně stojí na to hospodaření s tím dřevem. A něco je tam teďka momentálně v akci v obchodě, tak jsem si právě říkal, že bych to koupil, ale nemám ty prašule. Teďka momentálně nemám ty prašule, takže uvidím. On už tam, myslím si, že dvě epizody zpátky byl docela zajímavý stroj na, to, na tu těžbu dřeva. Ale zase jsem si ty peníze jako šetřil na něco jiného. Já jsem vlastně za poslední tady tento, dejme tomu od ledna do teďka do června, jsem měl docela veliký výdaje, že jo, jednak to bylo to, ta technologie na hnojení tou mučůvkou, ty hadice, čerpadlo a všechny ty věci kolem. No, to byla jedna investice, no a druhá investice samozřejmě pochopitelně byl ten prasečák, který jsem stavěl, no a to taky stálo nějaký peníze, já nevím, bratru, třeba 500 000. Navíc jsem ještě koupil teda to jedno pole, abych na ně mohl dát tu kukuřici, takže výdajů bylo za poslední čtvrt rok jako až moc. To znamená, jak jsem říkal, teď se budu snažit zásobovat, tak snažit hospodařit, tak abych byl schopen zásobovat všechny ty výroby, produkce a vlastně ty chovy, co mám, abych mohl se potom pustit do něčeho jiného. No a myslím si, že by to neměl být nějaký zásadní problém. To znamená, že se to budu snažit jakoby plnit, že by tam mohly proběhnout nějaké investice v ohledu na nákup polí. Jo, hele, kdyby se mě podařilo koupit třeba to pole číslo 20, myslím si, že to je 20 to největší, tak na tom prostě bych
třeba v rámci toho obilí nebo kukuřici, kdybych tam dal, tyjo, tak to bych měl kukuřice pro ty prasata na hodně, hodně dlouho. Nevím, jestli je vlastně 540 prasat hodně nebo málo, to mně není jasný, jo, ale 540 prasat, kdyby jedno se prodávalo za 2500, to bych měl jako 1 300 000 z toho. Nevím, za kolik se ty prasata prodávají, ale myslím si, že mě Peťa psal, že by to mělo být 2500, no, tak hele, uvidíme, něco z toho bude, necháme se překvapit samozřejmě, prostě půjdeme do toho, kdo se bojí, nesmí do lesa, já se nebojím, takže úplně na pohodu. Dodělám tady ten poslední kousek, máme dohnojený, máme postříkaný. Myslím si, že by to všecko mělo tak nějak být. Mě trošku zaráží, že mě to neukazovalo stav toho postříku, no ale to se nedá nic dělat. Prostě tak to je, takže já si tady dojedu jenom tady ten kousek, běhnu si na pole podívat, jak to teda... Hele, podívám se do mapy, to bude lepší. Mrknu se do mapy, jak to je nebo není postříkaný. Vidíš, to je dobrý nápad. Tak, jeď, tady ten kousek, a to už je stejně. Tak, slož to. Já se tady vběhnu. Hele, toto všecko je, produkce 116, očekávaná úroda. To se stejně nezměnilo. A když se podívám do mápky, tak tady... Plevel žádnej, tak to je důležitý, že nemáme žádný plevel. Máme ještě plevely tady na 13, na 20, to v příští epizodě, tady ještě kousek, jo, tady vidím, že jsem to teda stříkal, že tady kousek ještě zbyl. OK, hele, super, důležitý je, že to teda máme. Takže pošleme tady postřikovače pěkně zpátky na základnu. A můžeme se podívat, jak on mě to tady, myslím si, že i teďka by to měl trošku v oběd, že by se měl tady tomu místu s těma silničářema, jo, on jede úplně jinudy, nekecej. Tak to ne, kamaráde. To ne, jako, jak to, že jsi měl jinudy. Her nice, ty jsi mě teda jako dostal. No hele, nedá se nic dělat, posílám ho zpátky, takže my jsme v dnešní epizodě postříkali, hlavně jsme si ukázali ty silničáře, no a v další epizodě se pustíme do sklizně, tak aby jsme se mohli postarat o ty moje prasata, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.